Nedostavěný chrám v Panenském Týnci. Podle řady článků jedno z nejmagičtějších míst České republiky. Lidé sem prý přicházejí načerpat pozitivní energii. Pořádají se tady svatby a lidé tady hledají uzdravení. Spiritisté, léčitelé a psychotronici se tady střídají doslova jako na běžícím páse. A podle jednoho z nich je právě tady oblast s nejsilnější pozitivní energií, která vyřeší deprese, dodávám elán i sebevědomí. Ani to ale není všechno. Právě tady mají být ukryty ostatky jedné z nejznámějších českých světic. A na chrám má dohlížet duch mecenáše celé stavby. Stojí za pověstmi obesírajícími chrám v Panenském Týnci opravdu nějaké tajemné energie? Nebo je to svatá Anežka Česká, která působila v klášteře sousedícím s chrámem? A nebo je to všechno ještě trochu jinak? Jestli můžeme o torzu chrámu v Panenském Týnci něco s jistotou říct, tak je to to, že s jistotou o něm nevíme téměř nic. Dokonce ani nevíme, kdy přesně byl založen. Všechna data jsou totiž jenom dohady. Předpokládá se, že stavbu zahájil ve 14. století, nejspíš v roce 1316, Plichta ze Žerotína. Slavný válečník, který bojoval ve službách římského krále Jindřicha VII., anglického krále Eduarda II. Nebo českého krále Jana Lucemburského. Po Plichtově smrti se ale stavba začíná komplikovat. Potomci slavného rytíře totiž nejspíš měli pramalou touhu strkat peníze do stavby, která sice byla snem jejich otce, ale rozhodně nešlo o žádný levný projekt. Když pak v roce 1382 vyhořel sousední klášter, byla stavba zastavena a obnovena už nikdy nebyla. Vystavěno tak bylo pouze to, co vidíme dnes. Nejvýraznější částí chrámu je 21 metrů dlouhé, 9 metrů široké a přes 20 metrů vysoké kněžiště. Tedy část chrámu, ve které se odehrávaly všechny obřady v průběhu mše. Z plánované trojlodní části, tedy části pro běžné věřící, pak zbyla jenom jižní zeď a portál, kus západní zdi a část základu. Proč se ale zarůstající torzo nikdy nedostaveného kostela stalo poutním místem všech, kteří hledají tajemné a nepojmenované energie? Počátky magické pověsti tohoto místa musíme nejspíš hledat o více než 40 let dřív, než byl do základu tohoto chrámu položen první kámen. A stojí za nimi důvod založení zdejšího kláštera. Právě klášter, který se zdejším chrámem sousedí, totiž prý vznikl na základě úplně prvního uzdravení, které se v souvislosti s Panenským Týncem mělo odehrát. Klášter totiž pro českou patronku a řád kladisek vybudoval Plichtův otec Habard ze Žrotína jako poděkování za to, že česká patronka zbavila jeho ženu neplodnosti. Prý se totiž přitiskla k Anežce bokem a tím se uzdravila. To vše vlastně vypadá jako dost dobrý důvod, proč by zdejší torzo chrámu mělo mít léčivou pověst. Jenomže, jak už to tak bývá, má to takový malý háček. Ať už se zázrak s vyléčením neplodné ženy Habarda ze Žerotína odehrál nebo ne, rozhodně se neodehrál právě tady. Od poloviny 13. století totiž nejenže Žerotínové bydleli na nedalekém hradě, ale hlavně v době, kdy mělo k zázraku dojít, byla Anežka přece jenom už postarší paní, která sice stále zastávala funkci abatyše řádu kladisek na pražském Františku, ale nedalo se od ní očekávat, že by podnikala nějaké dlouhé cesty. Není ani jisté, jestli svatá Anežka zdejší klášter vůbec navštívila. V době jeho dokončení jí totiž táhlo na 70, což dnes není nic divného, ale ve 13. století šlo o věk, který se rovnal téměř zázraku.
A stejně tak není vůbec jisté, že je právě tady svatá Anežka pohřbena. Říká se sice, že když pražské klarisky utíkaly z Prahy před husity, tak sebou vzali i ostatky Anežky Přemyslovny a v Týnci je pak pohřbili. Jenže průzkumy ani v Praze, ani tady v Týnci zatím nebyly úspěšné. Kde je svatá Anežka česká pohřbena, tak zatím zůstává takovým malým archeologickým oříškem. Asi jedinou pověstí, která nám tak zůstává, je pověst o duchovi, který chrání zdejší torzo kostela před vandaly a škůdci. Není asi velkým překvapením, že tímto duchem nemá být nikdo jiný než Plichta ze Žerotína. Jestli straší proto, že nebyl chrám dokončen, nebo prostě jenom tak pro ukrácení dlouhé chvíle, dlouhé věčnosti, o tom už pověst nehovoří. Každopádně poučení se nabízí jednoduché. Nestavte velkolepé chrámy, mohli byste v nich potom muset řadu století strašit. Je tedy nedostavený chrám v panenském Týnci tajemný? A najdeme tady nějaké uzdravující energie? My jsme tu našli kus krásné architektury, která dává prostor pro fantazii. Zázraky ani hromadu pozitivní energie jsme tady ale nepocítili. Po natáčení jsme unavení úplně stejně jako kdykoliv jindy, a nejvíce těšíme na párek na benzínce. Ale je tady krásně. A vlastně ještě jedna věc. Náš maskot tráví život na věšáku. Hned vedle té plastové ruky, o které nám někteří psali tak objevně, že je opravdu plastová. Děkujeme. Každopádně tráví život na věšáku, protože je tak trochu k ničemu. Nemá oči, nemá zuby, nemá vlasy, nemá vlastně vůbec nic. Má ale jeden sen. Chtěl by mít aspoň jedno očičko. A vy nám můžete pomoci tenhle ten sen splnit. Přidejte se prosím na náš Patreon a splňme našemu maskotovi sen o očičku. Děkujeme.